Dámy a pánové, naším dalším hostem je Miroslava Morrigan Menclová. Dobrý večer. Paní Miroslavo, jak byste nazvala vlastně tu svoji profesi přesně? Cestovatelka. Cestovatelka. A než začneme, tak se vám přinesla brko. To jste hodná. Je to psací brko, ale můžete si ho dát do hlavy, můžete si hrát doma na Indiány. Já, když si to zapíchnu do hlavy, tak si můžu dát na to, ale to je krásný, tak děkuju. No a cestovatelka, abyste to trošku vysvětlila. Je to astrální cestování. Astrální cestovatelka. To znamená, že to cestování bez těla. No, cestování bez těla, to mě zajímá, protože já mám s tím tělem někdy problémy. Ale cestování bez těla, to je něco, co jak byste to popsala? Vlastně je to cestování, kdy to tělo k tomu nepotřebujete, kdy se vyčistí mysl a vy myslí můžete kamkoliv si zamanete. Tak to já mám někdy, že si sním, já tomu říkám, že sním. To je trošku jiný. Jo. Když sníte, tak vy si vědomě jakoby utváříte myšlenky a chcete něco, ano, a tvoříte si představy, já nevím, třeba krásného domu, krásný dovolený, ale to děláte cíleně. No. Když toto astrální cestování, to, co já dělám, tak většinou nechám tu mysl plout vesmírem a kam mě to zanese, tak tam se vlastně nechám unášet. Vlastně vypnu mozek. Vypnete mozek? No to já mám někdy, ale nepluju nikam. Dobře, a jak jste na to přišla? No, já jsem měla takový hodně zvláštní dětství a bylo to vlastně, že jsem utíkala z reálu. Že jste se chtěla odpojit od reality. Že jsem nechtěla být přítomná v tom daném fyzickém světě, to znamená, že jsem si našla vždycky někde nějaký místečko v lese nejlépe. Tam jsem si sedla a zavřela jsem oči a vlastně jakoby už jsem tam nebyla. No dobře, ale tak to je to, co říkám já, že si s ním. U toho můžete snít, ale já jsem se nechala unášet tou přírodou, jako úplně nikam. Jako no, dobře, a jste schopná popsat, kam vás to si uneslo? Většinou jsem chodila mezi zvířátkama a taky jsem někdy byla zvířátko. Sama jste byla zvířátko? To se mi taky zdálo jedno. Byla jsem vlkem, hodně vlkem. Mně se nedávno zdálo, že jsem měl dva divný takový traktůrky na zahradě a pak jsem zjistil, že jsou to převlečený chlapy. Takový chlapotrakturky, a oni mě vysvětlovali, že to je normální. Čili to je podobný tomu? Ne, tohle to není. To, co já dělám, to je vlastně, jakoby tím se dá léčit. To jsme tady probírali s panem profesorem. Poslouchala jsem velmi pozorně. My jsme nadšený příznivci toho. Ne, pan tak profesor má pravdu v tom, že lidé mají žít svůj život plnohodnotně a mají mít úctu sami k sobě a málo kdo právě tu úctu má. Dobře, ale vy tak, když léčíte na dálku, tak pomůžete od čeho třeba? Pošlu energii. Pošlete energii. Pošlu energii. Když děláme astrální cestování, tak toho klienta si vemu k sobě, uložím ho jakoby do klidu. Dáte ho do dřevěný postýlky tady od paní Jermanový. Ne. Je to normálně, si uloží, udělá si pohodlí. Ten člověk jakoby zavře oči a nevím, jestli jste slyšel někdy o Silvově Mitově a hladině alfa. Co jste říkala? O Silvově metodě hladině alfa. To je vlastně mezi hlubokým spánkem a bděním. Jo. Je to hladina, ve které se nejlépe učí, kde se zdají právě sny. Mm-hmm. A do téhle hladiny já se jakoby s tím človíčkem ponořím a provádím ho. Já s ním dělám průvodce. No a dobře, vy, když jste jako napojená, tak můžete to sedíte doma, jste napojená, nebo můžete, ano, nebo můžete něco dělat? Ano. Jako mít nádobí a být napojená nejde? Ne, musíte se soustředit. No a jak dlouho můžete tak jako dodávat? To je neomezený, protože ve chvíli, kdy já se jakoby napojím na tu energii, tak já si ji spouštím. Jo, vyberete ty rajky. Si, když potřebuji, tak si cucnu samozřejmě, jako jsem takový trošku příživník. Šli byste něco jako benzínka, ano, ale pro lidi. Aha. A ještě dá se to nějak rozlišit, něco jiného pro ženy, něco jiného pro muže? Ne, energie, ne, lidská ne, energie. Ne, jako je prostě stejná. A na co byste mě to doporučila, abych si natankoval třeba? Na co je to dobrý?
když mám nějaký... potřebujete na cokoliv. No to já vím. Na to, abyste fungoval. No ale jako kdy je dobrý natankovat, přitankovat jako. Přitankovat, když jsem unavený, když, nebo něco. Buď když na unavu je nejlepší teda spánek, doporučuji. To já dělám. A... Taková stará metoda, který se drží. Ano, ale jsou chvíle, kdy potřebujete, já nevím, nějaké rozhodnutí, jednání, no. Jste nervózní a no. Potřebujete jakoby... Natankovat, no. Natankovat, přesně no. Tak. A tak si nebo... řeknu... Můžu poslat předem, když mi dcera dělala zkoušky. Balíček nějaký. A já si ho pak spustím? To se dá jakoby do místnosti dát. Jo, že to mám v cimřičce. Ano. No a pak to tam jenom... Lítá. No ne, to znamená, já tam pak dojdu do té místnosti. Ano, vejdete no, tak než pojete teď domů, byste to mi tam mohla hodit něco do šatny, ne? Určitě. No ne, aby mě to tam zůstalo do příště, nebo jak dlouho to tam vydešlo? To je neomezený. Na jak dlouho to naprogramujeme? Všechno se dá programovat. No tak tady dáme do cimřičky. Ano. A pak byste se stavila u mě doma na doživotí. Ne, to můžeme posílat i na tu dálku. Mám zástupný předmět, není problém. A zástupný předmět je co? To je, když se léčí jakoby na dálku, tak mám panenku, která představuje lidské tělíčko, abych věděla, že jo. Já tady mám kostřičku, to je teda... Krásnou. Pana profesora. To je emánek pana krásno. Profesora a je to velmi vzácná věc. Jste trošku pochromal, nepochromal? Ne, já jsem, je velmi mě snecházel, ale třeba tohle byste taky mohla použít? Ano. Jo? Naopak tohle tím, že je to pravé a není to umělé, no. Je to velmi silné. No a tak jak bychom to využili v můj prospěch teďko? Potřebujete dotankovat? Prosím? Potřebujete dotankovat? No, že byste mi natankovala přes toho emánka. To bych se musela napojit. No tak se na emánka napojte. Nejsem kouzelnice, která ne, to dělá. Na emánka to nejde, to by se musela napojit na mě. Ne. Nejsou tyhle ty věci, nedělám jakoby teď hned okamžitě. No dobře, takže... tak jak to pak je teda? To znamená, že se musím objednat měsíc dopředu? Že Ne. Špatně jsem se vyjádřila. Nechcete, pane profesore, trošku si cucnout? Můžeme to uzavřít tím, že jsme domluvený, kdybych byl v energetické krizi. Stačí říct. Říct, jde to na dálku, jste říkala. Určitě. Čili já bych brnknul. Brnkněte. A heslo bude, jsem grogy. Miroslava Morrigan Menclová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.